Marek Červenka, hráčem utkání podle hlasování fanoušků. Marku, tady je vaše trofej. Gratuluji. Tak co ten domácí bod se Spartou? Je to adekvátní bodový zisk, nebo cítíte, že jste klidně mohli vyhrát? Já si myslím, že první půle byla taková průměrná od nás, ale druhou jsme zapli a myslím si, že jsme druhou půli si zasloužili aspoň 3 body možná. Sparta není v úplné formě, jak moc jste si na ní věřili? Jo, už jsme říkali, že neskládáme zbraně první půli a že prostě do toho druhého vlítneme a uvidíme, na co to bude stačit a stačilo to aspoň na bod. No. Vy jste vstřelil ten gól, který Teplicím zajistil bod. Šlo to od Aloise Hečky trefit ještě lépe ten centr? Já si myslím, že mi našel výborně na přední tyči, takže asi líp to nešlo zahrát, takže dobrý. A překvapilo vás, že jste dostal relativně dost volného prostoru v prakticky malém vápně Sparty? No, nečekal jsem to, byl jsem tam úplně sám, tak jsem se snažil dost akorát trefit dobře a vyšlo to, takže zaplať pámu. Marku, díky za rozhovor.